A já za sebe, Ondřej Pašek, demonstraci Zastavte kácení na Šumavě. Považujeme to, co se děje na Šumavě, za prostě naprosto neuvěřitelné a chceme, aby správa parku, ministerstvo životního prostředí zastavili okamžitě kácení na Ptačím potoce, aby začali vést skutečně koncepční debatu o poslání Národního parku, o tom, co se má s Národním parkem dále dít, aby do této debaty zahrnuli zpátky vědce, který byli nuceni opustit. Chceme, aby ministerstvo odvolalo ředitele Národního parku Jana Stráského, protože ten je překážkou v debatě a překážkou řešení situace v Národním parku tak, aby ten park plnil své poslání ochrany přírody. Sešli jsme se tady asi 400 lidí, aby jsme vyjádřili podporu jak blokádě, tak požadavkům šumavské výzvy. Šumavskou výzvu sepsali Petr Machálek a Petr Vacek a podepsali ji řada známých osobností, podepsali ji tisíce občanů, podepsali ji desítky organizací a právě vyzývá k tomu, aby situace v Národním parku se začala řešit koncepčně, začala se řešit v souladu se zákonem, začala se řešit v souladu s nejlepšími znalostmi, které vědci, lesníci o přirozených lesích mají. My tady stojíme dole na schodech, pan ministr nás možná neslyší, nevím, jestli má okna pracovny na tuto stranu nebo na stranu opačnou, a proto bych prosil pana Vojtu Koteckého, kde pak máme Vojtu, aby byl tak laskav a předal zástupci ministerstva panu Liboru Ješkovi, státnímu tajemníku ministerstva životního prostředí, výzvu písemně. Pane náměstku, já vám tady předám šumavskou výzvu, kterou zveřejnili různé osobnosti, vědci, ekologické organizace a další, protože se podepsali už tisíce lidí, která žádá, aby minister životního prostředí udělal pořádek v Národním parku na Šumavě a zajistil, že se ukončí ilegální kácení vzácných zbytků horských lesů, které tam jezdí obdivovat tisíce turistů každý rok. Dámy a pánové, dobrý den. Já vám velmi děkuju za klidný průběh vašeho meetingu. Výzvu samozřejmě panu ministrovi velmi rád předám. A zároveň vám pan ministr vzkazuje, že schůzku k dlouhodobé koncepci dalšího vývoje Národního parku Šumava svolá na 25. srpna. Já vám přeji příjemnou cestu domů. Děkujeme za vzkaz a těšíme se. Přestaňte kácet!